videa. Tady je Patrik a koukám, co jsem našel nahoru. Prostě takový to, jak tady si vezmete tuto. Tady si můžu vybrat kolofon. Když trefím, tak to barčka a tady vezmu tuto kameru. Asi ho trochu budu pozavíjet. Protože ho tu nechci. Strašně coolkana teda. Případně tady jsem viděl tuto kameru a to je to úplně stejná. My se tady jdeme tady naspawnovat. Ale dělal bych tady nějaký fajtík, co je tuto. Aha. Tak já se tady vyberu. Reklama skončila. A jako, co si tady dáme? Co je to poslední? Aha, tady můžeme vystavit nějaký domy, tady mám skibidi toilet, kameramany, auta a pak tady ty určitě znáte z tuto takového toho týpečka. Takže my tady jako první nasponujeme ty kameramany. Tak. Bum. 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 Tak. Mám tady pár kamer. OK, všechny jako zabijeme. Enter. Dělám to něco. Jako smažu. Já se musím vzít asi nějakou pistoli. Tady je jetpack. Jo, tak funguje. Špatně já ji nechci pozabíjet. Ale necháme to tak, uděláme tady úplně extrémní armádu kameramanů. Tak, a pak tady vychodil rovnou nějaký lepší teda. Ten bude tady. A hodil bych tady třeba tuto. Čau kámo. Ty bych tady takhle měla zatři. Bum. Bum. A jasně, další reklama. Reklama skončila. A já bych tady zkusil dát tuto. To je ten reprák. Tak je to tam. Teď tady dám super kameraman. Takýho supermana. To musím prostě smazat. Už to týká, ani nemám nábor. A tady jsem někdo dělal komu. Tak jo. Aha. Komu je za reklamu. Je lidi, to komu nefunguje. Takže já dám nějakou ganu. Třeba tuto. Jo, to je taky dostavené na začátku. To je i tady. No, jdeme zpátky na pláce. Kde jsou? Aha, já už je všechny vím. Aha, já jsem úplně všechny. Už to chápu, tak já si tady udělám nějakou armádu. Tak počkej, tak udělám si menší armádu kameramanů. Tak podíváme tak. Já nevím, teda jak to dát boji, jestli to vůbec jde. Každopádně, teď tady reklama. Hej, oni mě zabili.
Ale okej, to se úplně nepovedlo, takže jdeme udělat další armádu. Jdeme na to. Udělal jsem pár těch vojenských skibidi toiletů. Teď jednou vystřelím. To, co se kámo stane. To mě fakt zajímá, takže do toho 3, 2, 1, teď. Jetpack. Mám 85 HP. Ok, tak ty mě úplně roztratili. A zkusíme to, jestli to funguje i na kameramany. Takže vezmeme si tady kameramana. A spawneme ho, spawneme jich tu víc. Tak a teď do jednoho střelu. Bum. Jo, kameraman. Ok, oni jsou ale snad i nesmrtelný. Takže to funguje jenom na skibidi, to je dobrý. Každopádně já si vezmu tady tu zbraň a tak už mám, jo, dobrý. Takže teď tady nastavíme další pár skibidi toiletů. Znovu tu mám pár skibidi toiletů. Teď jsem teda zkoušel i víc typů, takže máme tady tu ty skibidi toilety, pak tady nějaký ketky a tu ty spider skibidi toilety. Jako zbraň mám zase tuto maličkou, takže bereme tuto. Jetpack mám. Jediný, co mi bývá udělat je... Dělej, kámo. Dělej. Jo, tam jsem. Okay. Jak se teď dostanu pryč? Oni asi omluví všude, co? Tak jsem se podíval. Ne, neví, že jsem tady. Já se teď nějak počítek. Ten násilí to nic nedá. Tak nezbývá nic jiného, než nastavovat tam pak pár kamerám.